Ahoj farmáři, vítejte u dalšího naučního tutoriálu na Horseplay a Autodrive do hry Farming Simulator 22. Dneska se podíváme na parkovací body a jejich využití. Je to zase takový jakože usnadnění, ukazovali jsme si už ve videu, myslím, že se silážema, že vlastně mám nahraný bod v BGAčku pro řezačku. Parkoviště řezačka a tam jsem ji prostě normálně odeslal přes tenhle ten mod, že jsem tady prostě zapnul parkoviště řezačka tady a jsem to tady zapnul a poslal jsem ji tam, ona tam dojela. To je jeden ze způsobů, jak si to můžete udělat. V podstatě ty body musíte mít tak jako tak, a nebo tomu slouží tohleto kouzelný tlačítko P. Neplete si to s Crossplayem, nevím, jestli to bude i v této verzi teda, ale v 19. verzi měl Crossplay to péčko jako takový body, řeknu, kde se něco mělo dělat. A nebo to byl bod, kde jste mu nastavil, že tam má čekat, nastavil jste mu tam čas a on tam tu dobu čekal a pak se rozjel, pokračoval dál. Takže to s tím nemá úplně moc společného. Ale tady to funguje perfektně, protože takhle vidíte, že mám rozsvícený, tak si takhle zmášknu jenom na péčko. Ještě to udělám jinak. Ještě to udělám proto, nebudu tam mít vůbec tenhle ten bod, jo. Takže v případě orby bych tady měl, nevím, pole, tohle to tady zrovna není umožený asi, ne. Třeba pole 32 tam budu mít, kdyby tohle byla 32, je mi to jedno. A já prostě jenom teďko zmašnu levým tlačítkem péčko. A on se chytne nejbližší trasy. V případě, že by to bylo na poli, že jo, který je obětý, tak on by se chytil nejbližšího bodu. Zase by objel to pole dokola. A vyrazil by. Když si ukážeme, jak to funguje. Je to hrozně jednoduchý a nevím, že mi to nenapadlo dřív vám to ukázat. To je takový zase fajn, že si můžete takhle z toho pole, já používám tady takhle tyhle ty body parkovací na té farmě, jsme si ukazovali, tady mám vedlejší trasy a posílám si ty stroje na farmu, třeba na PVčku jste to mohli vidět, ale tohle je jeden ze způsobů, který je takový jakože hezčí a dá se to použít pěkně třeba pro příslušenství. Jo, takže vidíte, že tenhle ten parkovací bod je bod P pluh. Takže je to pro pluh a je to z toho důvodu, aby bylo vlastně jedno, kterým traktorem pojedete. Protože vy si můžete zrovna tak udělat parkovací místa pro ty traktory, ale tím pádem by vám ty příslušenství parkovaly po každý jinde. Takže pokud chcete a jste pořádní mít ty příslušenství na svých místech, furt, tak si nahrajete si ty parkovací body pro ty příslušenství a pak je jedno, s kterým traktorem tam jedete. Důležitý pro ten případ je, že musíte být přeplý, když to vybíráte, to místo, tak musíte být přeplý na tom příslušenství. Tohleto ho necháme teda teďko zaparkovanýho a ukážem si, jak se to teda tvoří. Já si tady vemu volný traktor. Viděli jste, že tamhle ještě vedle je připravený parkovací bod pro sečku. To jsem testoval jsem variantu, že by sečka dosela na poli a potom by přijela zpátky zaparkovat. To bohužel nejde. Je to tady napsaný. Zaparkovat po dokončení práce. Když si přepnete na ano, tak je důležitý, že k dispozici je to pouze v režimu vyzvednutí a doručení. Pokud je úloha dokončena, bude vozidlo přistaveno na uloženou parkovací pozici. Takže to nefunguje pro nějaký jiný mod, je to v podstatě tenhle mod a tenhle ten mod. Pro tohleto doplňování právě to bohužel s tím jde spárovat. Takže to si potom ukážeme. Ale já jsem si tady teda postavil takové dvě haly. Od minulé nahrál jsem si sem odbočku vedlejší, aby se mi tady
aby se mi tady netloukly. A teď si teda chytnu se tady toho bodu, třeba. Mám samozřejmě vypnutý to automatické připojování a začnu nahrávat. Propojíme si to samozřejmě. Nemám teďko u sebe, jo, příslušenství, který si budu ukazovat. Ještě bodík bych chtěl. Tak ryš. Dej mi bodík, tak, super. Si ho šoupnu, ale aby tam byl ještě jeden aspoň. Ale to vůbec nevadí, že to příslušenství nemáte sebou, akorát si tam necháte trošku vůli potom. Začneme normálně couvat, to už jsme si učili minule. Konce předminule, na tom není nic složitýho. Takhle nadjede. A začne couvat. V podstatě v případě, že budete mít průjezdnou garáž, tak nebudete couvat, že jo, ale můžete si nahrát ty trasy klidně tím, že tam prostě projede rovně a potom zaparkuje, že jo, na tom místě. Tak. Přestanete nahrávat. Jenom si couvnu, abych se chytil toho posledního bodu a dám si tady P rozmetadlo, potvrdím a jak už jsem vysvětlil minule, já nepoužívám, že bych začal nahrávat tu trasu hned z tohohle toho bodu, toho posledního, protože pak dochází k tomu, že oni couvají pak do zdi, když se snaží chytit toho bodu, důvod je jednoduchý, když couvají, tak zaznamenávají zadek. A když je dáte dopředu, tak oni zaznamenávají předek. A kdybych začal nahrávat tady, tak on bych se chtěl chytit toho předku. To znamená, že by ještě couvnul, aby tam mohl začít. Takže začnu nahrávat ten výjezd až někde tady třeba. Si to teda stáhneme. Připojíme, ale to tak tu ukázku teď není důležitý, jenom aby to bylo nahraný i ten odjezd, jo, protože to si taky za chvilku ukážeme, pak když to budete chtít hrát takhle jakože fakt načisto, tak je to hrozně pěkný, jo, když ty stroje máte zaparkovaný a vlastně vysíláte je rovnou z té garáže. Teď se nám to koukám nějak trošku zkroutilo při tom couvání, ale to vůbec nevadí, protože takhle hezky srovnáme. To je trošku kostrbatý, no on si s tím poradí. Tak. Máme parkoviště rozmetadlo, to si samozřejmě vezmeme a uklidíme si ho do správné složky, aby jsme neměli bordel v tom. Vidíte, že už se to začíná plnit lehce. A teď máme připojený další parkovací místo. A já se přepnu teda do stroje, pro který jsme to místo dělali, což je tady naše rozmetadlo, který je na tom poli, který jsme si ukazovali hnojení. Takže tady vybereme mu ten bod. Parkoviště rozmetadlo. Zmáčkneme levý kontrol a pravým tlačítkem ukážeme na to parkoviště. Vidíte, že zvolená parkovací zóna pro rozmetadlo. V případě, že byste si to rozmysleli a nechtěli ho tam, tak použijete Alt a zase pravý tlačítko. Jo, je smazaný. Takže kontrol, pravý tlačítko uložíte. Musíte ho mít vždycky akorát vybraný, jo. Není důležitý vůbec na to místo jezdit, jenom si ho tady musíte vybrat. A teď jsme mu řekli teda, že tohle je jeho místo. Jo. Takže pro ukázku hodím mu tam zpátky tu 70 pole, kterou tady dělal. V podstatě můžu i s tímhletím módem, protože on to tady takhle dokončil, že jo. A je hotovej. A protože pro tenhle ten mod by nám nepomohlo, že bychom tady dali ano zaparkovat po dokončení, protože to s tímhletím módem nespolupracuje, tak on nám tady zůstane stát. To znamená, že my jenom levým tlačítkem klikneme na P, tady se nám to přehodí a jde se parkovat. Chytneme se kraje pole. Teď budu muset něco udělat normálně s tím bodem toho výjezdu. Jestli tady budeme ještě něco testovat na tomhle pole, tak tady z toho zešedivím. Že on to vždycky objíždí takhle celý dokola.
Přitom já už jsem tam zkusil šoupnout ty body u toho výjezdu a nevím proč. Proč nechce jezdit tam na tu druhou stranu. Proč vždycky si vybere tenhle ten směr. No nevadí. Každopádně ten je teda na cestě a zrovna tak teda můžeme vzít tady naší sečku, která tady dosela. A vidíte, že mu svítí to parkoviště. Tudíž má taky přiřazený bod. Takže kliknu levem na péčko a jedeme k východu. Tady to bude blíž, takže tohle bude asi rychlejší. Je úplně jedno, na kterého budeme koukat, protože to je úplně stejný. U toho rozmetadla tam šlo spíš o to, aby jsme si ukázali, jak se to ukládá. Tování to už umíme. A taky ten typ, že vlastně nemusíte dojíždět na ten bod, abyste si to tam ukládali. Takže když si ho vyberete tady v tom okýnku a teď jako upravujete trasu, takže si ji tady vyberete, nemusíte na to místo jezdit, tak ten bod se ukládá taky takhle. Takže nezapomeňte levý kontrol, pravé tlačítko se vybírá parkovací místo a levý alt a pravý tlačítko se maže parkovací místo. Kdybyste si to náhodou rozmysleli, že už tam nechcete parkovat ten stroj, našli byste mu jinou garáž, se ho můžete i odstranit. Tak a kdo koukal, když jsme tam byli poprvé v té garáži, tak sečka by měla parkovat vedle pluhu, pokud si pamatuju dobře. Takže nám zaparkuje a znovu říkám, je důležitý vždycky být přeplej na tom, pro koho to vybíráte, protože zrovna tak můžu říct, že tam prostě bude parkovat ten traktor na tom místě. A on vám tam zaparkuje pokaždý. Akorát, že když tam budete chtít zaparkovat a nebudete mít tu sečku teďko, tak on tam zaparkovat nepojede. Protože on tam jede parkovat tu sečku. Takže tohle jsme měli přednahraný. To byla jedna z těch, co byla hotová ta trasa, takže najedeme. On nikdy nedojíždí až na konec. Takže se snažte vždycky minimálně jeden ten bod mít co nejblíž tady tomu, že on vždycky zastavuje o bod předtím. A parkujeme na místo a zahlásí, že dorazil. Tak. Jsme na místě, už nám přijíždí i rozmetadlo. Kdo by se nepamatoval nebo nevěděl, jak se couvá, tak je to v jednom z tutoriálů, myslím, že to jsou ty trasy. Jsme rozebírali dopodrobna, v podstatě tady se nic nikde nepřepíná, jako to bylo u Crossplay. Tady prostě jenom dojedete a jakmile začnete couvat a řekněme nějakou chvilku už couváte, tak se začne dělat tady ta tyrkysová zpátečka. Tak. Viděli jste, že rozmetadlo až ze 70. Dojel krásně na farmu, opět zaparkuje. Super. Skvěle se takhle uklízejí stroje. Říkám, na PVčku jsem se do toho ještě nepouštěl, protože tam jsem ty stroje všechny točil furt. A v podstatě, když jsem je poslal na farmu, tak s farmy rovnou vlastně většinou jsem dával další práci a hned jeli pokračovat. Takže kdo si chce dělat pořádky na farmě a mít to hezky uklízený, tohleto tlačítko k tomu je úplně značka ideál. Máme tady pick-upa teda, vidíte, že nemá žádný příslušenství nic a má taky nahraný svůj bod parkovací, takže ho pošleme domů. On tam bude co bydu, protože on teda lítá jako ďas. Což jsme si minule říkali, možná můžu připomenout, že tady tímhletím se snižuje ta rychlost, jo. Pravým tlačítkem snižujete, levým zvyšujete, takže když nechcete, aby vám lítalo těch 120, co má nastavených, tak si to tady krásně upravíte. Tohle je rychlost na poli, ale pozor, neplatí to v případě, že jako pracuje s příslušenstvím. Tam se potom ta rychlost řídí rychlostí toho příslušenství. Což určitě všichni víte, že každý příslušenství má tady svoji rychlost. Tady 18 km hodině pracovní rychlost. Takže jenom pro odvozce třeba, který pak odjíždějí spole, tak tam už se to netýká a můžou používat tu rychlost větší, co mají, ale
Samozřejmě stará rychlost se nastaví podle toho, jaký stroj to je, že jo, s traktorem nebude 30, 120. Tak, všichni vidíte tamhle pod přístřežkem je parkoviště pro pick-upa. Takže nám tady krásně takhle najede a zacouvá pod střechu na své stání. Tak a přesně došlo to, čeho jsem se bál. On se nestihl vykroutit, takže se nám tady trošku zaseklo tu poličku. Ale to takhle napravíme. Hotové, vybavené, ještě můžeme pustit teda odset znovu, aby jsme si vyzkoušeli, že tam dojde, takže parking. Kde tam je úplně asi, je to o něco rychlejší, že kdybyste si to vybrali tu trasu a normálně ho pustili přes tlačítko, tak to vyjde úplně na stejno. Tohle tlačítko má spíš to svoje kouzlo, který si ukážeme za chvilku, že když používáte ten mod, jak oni ho mají nazvaný ten mod, mod vyzvednutí doručení, tak on to pak udělá automaticky. Tak, máme to srovnaný a vidíte, že on vždycky zaparkuje o kus předtím, takže si s tím můžete pohrát, tak aby vám zajížděl třeba až víc do zadějic, nebo jak vám to vyhovuje, to už je na vás. Takže tohle máme hotový. A určitě jste si všimli, že garáže jsou tady dvě, takže za mě ideál, jo. Pluh, sečka, rozmetadlo, ještě kulťas by se mohl vejít, že jo, a tady nějaký vlečky na druhé straně, takže tam má svoji trasu tady. A pro teda ten případ si právě ukážeme to, že tady má traktor zapnutý, že má zaparkovat pro dokončení práce, což při tomhle módu nám vyhovuje. A pojedeme teda do sípky a ze sípky budeme vyvážet pšenici do výkupu a pojede jednou. Nám stačí pro ukázku bohatě. Takže vidíte, že mu svítí parkovací místo. Zase jsem ho ukládal samozřejmě pro vlečku, protože s tou vlečku může použít kterýkoliv jiný traktor, že jo? Takže to parkovací místo té vlečky je prostě tady. A my nemusíme teď nikam, můžete takhle posílat i sečku, jo? Když si pak tady uděláte to propojení s tím polem, tak si tu sečku v podstatě můžete odeslat rovnou odsaď na to pole. To ničemu nebrání, ale my teďka teda jedeme do sípky. Koukám, jestli nám chytilo asi špatný trasy, protože si jede podsouvnout. Že jí má ještě moc daleko. No, chytne se zeleného a odjíždíme. Teď teda bohužel máme tu garáž z této strany, takže on do sípky to musí obět, tady ten pozemek, nemám tady obousměrný plnění, ono to ani nejde, protože byste museli mít dva body, že jo, ten bod je vždycky za tím triggerem, takže nejde obousměrně udělat to plnění, ale to je chvilička. V podstatě dneska nic jiného novýho už pro vás nemám, takže si počkáme, jak zafunguje tohle ten mod, což je ten mod vyzvednutí doručení. A tady to teda je úplně super, protože když mu dáte, řeknu tam 4-5 odvozu, vidíte, že tady už se to přepsalo. Ta jednička, on už ji jakoby spotřeboval před tou nakládkou, takže když mu tam dáte, že chcete, aby se otočil 5x, tak on prostě 5x odjede jako naplní a dojede vysypat. A kdybyste tam neměli ten parkovací bod, tak se potom vrátí tady na ten první bod, což je nemáme. My nemáme. To znamená, že mu tady dáme, že chceme teda ječmen, protože pšenice došla. Takže když mu nezměníte, když mu tam dá ten parkovací bod, tak on potom pátým vysypáním se vrátí tady na ten trigger té sípky a zůstane tady stát. Což by vám mohlo vadit v případě, že máte už víc strojů rozjetých. A odjíždíte třeba někde od kombajnu a chcete tam vysejpat, tak on tam zůstane stát a budeme tam blokovat ten trigger.
Takže teď dojede do výkupu. Jediný výkup, který máme nahraný, je tam vzadu u toho nádraží. My jsme si ukazovali, jak to je s těma vedlejšíma trasama. Takže dojede do výkupu. A pak místo toho, aby se teda vrátil na ten první bod, což je Sýpka Farma, tak pojede na parkovací místo ve svý garáži. Já využiju teda čas, že teď nepotřebuji nic jiného vysvětlovat a poděkuju vám za to, že to sledujete ty tutoriály. I za to, že komentujete ty videa, což je super. Já mám hroznou radost z toho, že se tam jako rozjela diskuze a že jsme mohli s jedním z fanoušků přes Discord odstranit chybku, co měl autodrive, protože mu to nefungovalo. Klidně pište a já vám určitě rád poradím, protože já to netočím proto, abych se chlubil, že to umím používat, ale proto, abych to naučil i vás, protože jak z našich řad, myslím, že Kaso to byl, tak už několik fanoušků mi psalo, jestli bych na to neudělal tutoriál, že to viděli v té sérii PV County, která už běží docela dlouho, a že to neumějí a že to z toho videa nepozná, jak se to dělá, tak proto jsem začal dělat tyhle ty tutoriály. Nikomu to taky nevyhovuje samozřejmě, že jo, někdo si řekne, že to není ono, že jo, že je to simulátor, že jo. Ale říkám, já od té doby, co jsem tenkrát, si v patnáctkách nebo kde, přičuchnul ke Kursplay, tak už jsem si neuměl vůbec představit, jako že bych to hrál jinak. A když pak k tomu přišel ještě Autodrive, tak to bylo jasný úplně. Já si v podstatě simulátor zahraju občas, když jsme na Muťáku, až nejsem zrovna na dronovi a něčím jezdím, tak si zahraju, prostě zajezdím si ze strojema. Jinak se snažím všechno prostě dělat přes ten Autodrive a přes to, aby to prostě fachalo samo. A musím říct, že minule jsem to počítal na PV County, tam bylo snad 14 strojů zároveň v pohybu, že 14 pracovníků prostě dělalo nějakou činnost, nebo přejížděli, nebo něco. Něco dělali a já jsem se jenom přepínal mezi nima a kontroloval jsem, jestli všechno běží, protože samozřejmě to umělá inteligence a občas k nějaký kolizi dojde. Tady ještě úplně to teda neumí, ty koleze jako v devatenáctkách, takže se vám může stát, že se vám někde zaseknou nebo něco, jo, ale to podle mě dopilujou taky vývojáři. Tak, sledujte teďko tady nahoře ten bod. Jedu k bodu vykládky, to bylo do teďka. Tak a teď si dojede na ten bod. Tak. Přepne se a jedu na parkovací místo. 2 minuty 35 vteřin. Budeme zaparkovaní. V případě, že by tam nebylo to péčko, takhle, že by ho neměl vybraný a nebylo tady v menu zapnutý, že zaparkovat ano po dokončení, tak opakuju, dojel by zpátky na místo Sýpka Farma a tam by zůstal stát. Nezačal by plnit, protože on ví, že měl jet jenom jednou. Nezačal by plnit, ale blokoval by tam ten trigger. Takže za mě zase další super funkce. Škoda, že to nefunguje teda úplně ještě u těch ostatních módů, ale myslím si, že i tak je to super, že vlastně na tom poli pak stačí zmáčknout jedno péčko tady. Nemusíte nikde nic lovit v seznamu nebo vymýšlet jako, nebo něco, prostě zmáčknete péčko, když ho máte nastavení a on prostě jede. Odkaďkoliv, kde je připojená trasa, tak se prostě sebere a dojede tam, kde mu prostě řeknete, že tam bude prostě bydlet. No, takže dojíždíme na farmu a uvidíme, jak se s tím popasuje. Koukám, že tady mám ještě jedno rozmetadlo pod střechou. Já jsem ho minul hledal, nemohl jsem ho najít, tak jsem si koupil nový. A on je schovaný tady. Tak a protože všichni už víte, odkud vyjížděl, kde má své parkovací stání, takže tady objede opatrně tu stodolu a pojede si zacouvat
ten svůj flíček. Jenom doporučím, dávejte bacha, když pak parkujete takhle, tak se zkuste si to nahrát tak, aby nebyl moc blízko těch trubek. Tamhle zrovna koukám, že bych mohl být víc uprostřed klidně, ale v případě, že byste byli jako hodně blízko u té stojny, tak on by to zaznamenal jako kolizi, že by nechtěl do toho nabourat a mohl by vám zůstat stát. Takže na to bacha, ale říkám, autodrive je super v tom, že si to můžete upravit, jak chcete. Zaparkovaná vlečka. Ještě by klidně mohla kousek couvnout, ale to bych pak musel ten bod asi vytáhnout až za tu stěnu, což teda samozřejmě můžete taky, že jo. Takže ho takhle chytnu, ho takhle protáhnu a on je až zatím, že příště zaparkuje zase o kus dál. Tak jo, tak jestli se video líbilo, nezapomeňte dát like, po případě pište komenty pod video, kdybyste se chtěli na něco zeptat a já se budu těšit s váma u dalšího videjka, nebo s náma na streamu. Zase na viděnou. Tak ahoj.